začnu. Tak ten důvod, proč kandiduju, je proto, že tady potřebujeme novou sametovou revoluci. Tady máme spoustu aktivistů, kteří se nám nesouhlasí, nazví mě agentem, protože oni chtějí krvavou revoluci. Tady to není demokracie, tady to není svobodný stát, tady to je další protektorát, tady jsme kolonie Západu, kolonie Německa. A tady to se musí změnit, stejně jako se to změnilo tím ukončením druhé světové války, ten protektorát, tak to musíme změnit. Ale já jsem pro tu mírnou cestu a když se podíváme, jak proběhla demonstrace na Islandu, kde se k demonstrantům přidala policie, tak tady to je jeden z těch způsobů ovšem. Já to vidím tak, že kdybych teda zvítil se v těch prezidentských volbách, tak bych vůbec nic takového nemusel iniciovat. Stačilo, že bych těm politikům, té vládě, té vrchní státní správě, těm všem bych jasně řekl, že co se tady odehrává, nemá nic společného s demokracií, nic společného se svobodou, že to je spíše kryptofašistický režim, že se to musí zkrátka změnit, musí začít dělat něco pro lidi. Protože když tady jdu někde do obchodu, tam vidím nějaké zaměstnanky, některé tam opravdu dřou. Dělají tam daleko víc než v Německu za třetinu nebo čtvrtinu platu, tak to samozřejmě není správné, protože ten Kaufland nebo ten Lidl tak má u nás ty výlohy jsou stejné, a proč by neměly být ty platy stejné? Momentálně to samozřejmě stejné být nemůžou, ale musíme se podívat na to, jaká je naše ekonomika. Ta ekonomika by podpořila dvojnásobné platy a důchody, ale bohužel tady máme ohromné tunely, které odchází pryč z republiky, nebo jsou některé tady v republice odchází pryč nějakou nepřímou cestou a ty tunely dělají 1,7 bilionu. 1,7 bilionu je také státní rozpočet a 1,7 bilionu jsou také platy a důchody, když je sečteme každý rok. To znamená, kdybychom zavřeli ty tunely, tak můžeme mít okamžitě, ne okamžitě, ale docela rychle dvojnásobné platy a důchody. S těma důchodama by to bylo jednoduché, poněvadž ty peníze do toho státního rozpočtu, takže ty bychom mohli navýšit okamžitě a s těma platama to bylo trochu pomalejší. Bohužel tady ti kandidáti, co tady kandidují, tak nikdo o tom nemluví. Všichni jsou buď součástí tady toho režimu, nebo tady těch zrad, které se staly po listopadu. A například Zeman, jak by mohl něco změnit Zeman? Tady to, dejme tomu svrhnout vládu, nebo nepřímo svrhnout vládu, organizovat nějakou sametovou revoluci, když on se na tady tom na všem podílel. To znamená, že tam je střet zájmu. Tady ty lidi mají střet zájmu se zájmy lidu, se zájmy národa a já nemusím úplně kandidovat, nemusím teda být prezident, abych něco takového zorganizoval, ale tady to mi pomůže, protože budu mít na své straně armádu, budu mít na své straně policii a jak jsem říkal, nemusím nic takového přímo organizovat, stačí, že tím pohrozím a ta vláda začne chovat jinak, ten parlament začne chovat jinak a budeme tady mít snahu udělat něco pro lidi, ne pro nějaký cizí mocnosti. Tady další věc je, že ten, kdo ovládá tajné služby jiného státu, ten ovládá ten stát. Tady je zřejmé, že naše tajné služby jsou ovládané západními mocnostmi, především bych řekl německou BND, jejíž odnožím je sudetněmecký Landsmannschaft. A tady to bratříčkování se sudetněmeckým Landsmannschaftem, to je bratříčkování s německou BND. Obě tyto organizace byly založeny vysokými nacisty po válce, několik let po válce, za účelem znovu ovládnout tu Evropu, tentokrát ne ekonomicky, teda tentokrát ne vojensky, ale ekonomicky, poněvadž vojensky se to nepovedlo. A to bylo již v roce 1943, když Němci začali prohrávat na východní frontě.
tak Göring se sešel s největšími průmyslníky a řekl jim, že válku prohrají. Že teda budou muset ovládnout tu Evropu jinak a musí to být s pomocí jako z ekonomického hlediska a samozřejmě, že s pomocí tajných služeb. Proto bylo zřízeno BND. Po válce mocnosti, především Spojené státy a také Anglie, chtěli dělat z Německa zemědělský stát. Ovšem Němci měli hrozně silné tajné služby a v západě začal potřebovat proti Sovětskému svazu, protože Sovětský svaz prakticky sebral tu východní Evropu a proto jim dovolili, že se mohou stát průmyslovým státem a proto bylo založeno BND a Sovětský německý Landsmannschaft. A proto dnes máme tady tu situaci, proto po pádu komunismu Němci vybudovali východní Německo úplně krásně, jednoduše, z peněz, které odsali od nás, z toho druhého protektorátu. A tady to pokračuje nadále, tady jsou u vlády vlastizrádci, tady jsou u vlády kolaboranti a tady to je třeba napravit. A normálním systém to nejde, protože bohužel tady média spolupracují s tím, kdo jim platí, že jo, takže kdysi spolupracují s komunisty, předtím spolupracovali s nacisty, dneska spolupracují s tady tou vládou, kterou bych ani nazval vládou českou, nazval bych ji vládou zrádcovskou, vládou cizí. To je takový úvod, teď jestli na ně máte nějaké otázky, nebo mám pokračovat dál? Ještě by se měl říct o tom, že neuznává Českou republiku, že jo. Je to nelegitimní stát. Jo, další taková báze toho všeho, nebo takový základ tady toho všeho, co tady chci změnit, je to, že Česká republika vznikla nelegitimně, nelegálně, tím, že bylo rozděleno Československo bez referenda, což vyžadovala ústava, což byla vlastizrada. To znamená, že to má stejnou legitimitu jako první protektorát. Další ty vlastizrady byly změna ústavy článkem 10a, kde bylo dovoleno, že pravomoci mohou být přeneseny na cizí moc, na cizí subjekt, což se stalo potom Lisabonskou smlouvou, se to přeneslo na Evropskou unii. Lisabonská smlouva byla další vlastizrada. Pro další kolaborace, protože ty lidi, ta vláda na to neměla mandát. Lidem to nikdo nevysvětlil, žádné referendum nebylo, takže zkrátka my jsme se stali novým protektorátem a tím hlavním, tady tím naším nepřítelem, jako vždycky byl v dějinách našeho státu, jsou Němci, bohužel. Tak ten úvod, který bych chtěl říct. Ještě bych mohl říct tvůj program, když se dostaneš, jak jsi měl na stránkách tu vizi za 5 let. Jo, takže jak bych to viděl, když bych se stal prezidentem? Bych zaprvé velice aktivně bych se účastnil celopolitického dění, a všeho, co se odehrává v parlamentu, bych jim jasně vysvětlil, s podporou lidu bych svolal demonstraci, se mi přijelo 1 000 000 lidí do Prahy, podpořilo by nás policie, už jsem s těmi policisty mluvil, policie by byla na naší straně, podpořila by nás armáda, ale žádný puč bychom nemuseli dělat, jenom bychom tomu státu, té vládě ukázali, že tady to, co tady dělají, nemůžou dělat, nesmějí tady porušovat lidská práva našich občanů, protože lidská práva nejsou pouze politická práva, jak oni kritizují například Čínu. Lidská práva jsou různá, lidská práva máme kulturní, sociální, hospodářská, politická. To znamená, že tady byly maximálně porušeny naše lidská práva. Tady to jim všechno připomenu. Ukážu jim tu sílu toho davu. Ukážu jim tu sílu těch složek armády a policie. A oni si uvědomí, že tady kradli těch 28 let, že tady ničili náš stát, že tady vytvořili kryptofašistickou republiku. To ani není republika, kryptofašistický stát. A že
musí teda něco dělat, jinak ta vláda bude svržena, což dokonce dovoluje článek 23 ústavy, který říká, že když nefungují demokratické instituce, které u nás nefungují a podobně, tak může být vláda změněna jinými než legálními prostředky. Já tady to používat nebudu, a kdyby tady byla nějaká změna, já se nebudu nikomu mstít, tady všichni různí aktivisté říkají, že je chtějí věšet na někde na staroměstském náměstí nebo někde, že tam bude všude šibenici, nic takového nechci. Chci, aby se to všechno změnilo mírovou cestou, ale chci, aby tady ten stát pracoval pro náš národ, pro zájmy tady toho státu. A oni jsou schopni, ty lidi, co tam jsou, to nejsou nějaký idioti, to jsou většině vysokoškoláci, jsou vzdělaní, bohužel jsou skorumpovaní. Dalším problémem je, že buď oni nebo jejich rodiny mají temnou minulost a i když teda ty svazky toho STB byly páleny, těch bylo páleno šíleně moc, tak bohužel tady ty informace o nich existují a ty má pravděpodobně oboje CIA a BND a dokonce ta nová ruská tajná služba, nevím, jak se jmenuje FBS nebo něco. Takže tady ty lidi jsou vydíratelní, tady ty lidi jsou vlastizrádní, jsou to kolaboranti, ale oni, když se budou bát, tak budou fungovat dobře. Tady ten stát začne fungovat dobře, ta justiční mafie přestane existovat, tady se musí trestné činy soudců trestat. Tady momentálně trestné činy soudců se netrestají, poněvadž orgány činné v trestném řízení to odmítají trestat, odmítají vyšetřovat, poslali toto předsedům soudů, kteří jsou součástí justiční mafie, a ty věci zakládají. Takže tady musí začít fungovat policie, musí začít fungovat justice. Tady se říká, že jsme bezpečný stát, protože tady máme malou kriminalitu. To vůbec není pravda. Tady ta kriminalita je 10x větší. Problém je, že ty věci se nevyšetří, věci se zakládají, věci nejdou do statistik, pak to vypadá, že tady jsme nějaký stát, který má malou kriminalitu a podobně, to není vůbec pravda. Tak já jsem rozpadal prostor pro dotazy jednotlivých novinářů, tak vlastně někdo? Chcete jít takhle pořád, nebo se chce přihlásit? Můžu mít dotaz na pana Toma? Samozřejmě. Jinak já bych doplnil, že tady kolega Novák je... Já se jmenuji Novák, asi jste mě všichni mě znáte asi z médií. Já jsem se stal obětí protiprávního jednání exekutora a brutálního zacházení policie, ale to je vedlejší, to tady nechci řešit. Já bych chtěl na pana Tomana, protože ho znám delší dobu, že hájí lidská práva skutečně po dlouhá léta občanů. Ale chtěl bych se ho zeptat, co by provedl s tím, jak se dívá na to, že třeba česká koruna byla uměle oslabená a jak se dívá na to, že se odtud vynáší cizí kapitál, v podstatě se odhaduje 400 až 500 miliard korun ročně, který tady nezůstává, aby pomohl rozvoji domácího průmyslu, domácích podnikatelů a podobně. Jo, děkuji. No tak ohledně toho... Koruna třeba mohla být 23, už mohlo být euro, mohlo být za 23 korun. To pomohlo vyloženě zase jenom cizím korporacím a nadnárodním monopolům, který zde provozují fabriky a další činnosti. Jo? To znamená, to jim, v podstatě jim to ušili na míru, jo? Aby poškodili vlastně náš stát. A plně souhlasím s tím, co říkal pan Toman, že Hitler sem vstoupil botou vojáka, a říšská marka se měnila 1:10, což byl v podstatě soudruh Hitler Lidumil. Dneska sem vstoupili cizí korporace a nadnárodní monopoly, jo? A vyloženě tady vodírají tenhle ten lid. Když si vezmete, že třeba západní Ahold, to znamená, má Holandsku pozdanění čistý zisk 7%, a tady má pozdanění čistý zisk 20% a platí tady zaměstnance tak hanebně, že některým platí jenom vyloženě minimální mzdu, tak to už je opravdu na zamyšlení. A to pan tady to mám vyloženě jasně správně formuloval. Jo? A to není jenom tady ta věc. Vezměte si tady spolu někteří říkají, že smrti máme obrovské dotace z evropských fondů. A to je nesmysl. To, co se tady urodí, to, co tady v teple ty nadnárodní korporace si vyrobějí a odnesou pryč, tak to, co se tady dává z hlediska Evropské unie jako dotace, to jsou, prosím vás, to jsou nějaký drobný.
To jsou nějaký, jako kdybyste upustila, já nevím, možná euro. No? Děkuju. Tak já bych jenom krátce řekl to, že co dělá to Národní banka, Česká národní banka, já s tím samozřejmě nesouhlasím, to bylo přes bilion korun, které byly použity na tady to. A jinak, co tam byl, ten odchod peněz do toho zahraničí, to je daleko větší, poněvadž tam máme 400 miliard, který odchází jako dividendy, těch korporací dalších 350 miliard, to je export. Pak máme další odchod peněz, to je tím, že například tady někdo buduje nějaký výrobek, třeba nějaký auto, ale ty součástí na to může koupit někde v zahraničí, zdanit to v daňovém ráji, ve skutečnosti nezdanit, ale akorát tam navýšit tu cenu, takže tady ty tunely jsou vysoké, že tam jsou tunely státních zakázek 300 milionů dohromady, 300 miliard dohromady, to dělá těch 1,7 bilionů. Ale teď bych chtěl teda dát slovo novinářům, kdybyste se chtěli přihlásit, kdo se mě chce zeptat první něco a bychom to dali takhle, kdo se přihlásí, jinak jestli nikdo nemá otázky, jak já budu mluvit dál. Teda. Mě by teda zajímalo, jestli teda můžete potvrdit, že jste rozdal těch 70 tisíc hlasů, jestli jste to 70, poslal... skoro 75, 79. A jste ho rozdal poštou? Jsem poslal poštou třemi balíky a ještě k tomu byl průvodní dopis. A to jste posílal kdy? To jsem posílal den předtím, než to mělo udělat, a mělo to tam být do 2 hodin ten další den. Mm-hmm. To mi slíbil, taky to tam bylo. A jaký jsou vaše další plány pro tu kampaň teď? Pro tu kampaň, tak za prvé, já jsem se stal obětí justiční mafie tady. Já jsem tady přišel o peníze, měli jsme 2 baráky ve Varech, o všechno jsem prakticky přišel. Tady je jistý nacista, s kterým spolupracuje stát, který tady údajně boje proti tady tomu extremismu. To je člověk, který chce nový holokaust, ale ten chce provést jinak, ten chce provést tak, že chce zabít tady ty lidi ještě daleko víc než Hitler, než Hitler zabil Židů nebo třeba Romů. Chce jich zabít 10x nebo ještě víc a chce na to použít napalm, aby to pořádně bolelo. Tady to je člověk, s kterým tady ten stát spolupracuje. Je to bohatý člověk a ten stát spolu s tím člověkem způsobil, že jsem přišel o tady ty peníze, že moje asistentka přišla o 2 miliony nebo 10 miliony. Takže já nemám nějaké finance. Ovšem, my když jsme dělali průzkumy veřejného mínění, několik průzkumů jsme dělali různě, tak lidi, když znali, kdo jsem, jaký mám program, co chci změnit, jak toho chci dosáhnout, tak 60% vždycky průměrně chtělo mě. To znamená, že můj problém tady je ten, že média mě blokují. Všem médiím jsem psal dopisy, že, to jsem poslal e-mailem potom doporučeně, že jsem blokován, že tady máme tady ty průzkumy veřejného mínění, které jasně ukazují, že já bych teď v těch volbách zvítězil, by o mě lidé věděli. Dále, že bych ani nemusel sbírat podpisy, že ty lidi by mě posílali sami, kdy viděl, že jsem jediný kandidát tady z těch, který tady dokáže zastavit tu imigraci, lidí, kteří nemají nic společného s naší kulturou, lidí, kteří nám nepomůžou. Já nemám nic proti imigrantům, kteří by byli přínosem pro naši zem, pro náš národ, a to je jedno, jakou mají barvu pleti, nebo jaké mají vyznání, ale pokud nejsou nemají jejich ideologie, jejich náboženství, cokoliv není slučitelný s naší kulturou. Nelíbí se nám tím tady u nás, tak to takový migrant já bych chtěl zastavit. Dále jsem jim vysvětlil, jak bychom navýšili ty platy a všechno. Jsem vysvětlil, že Zeman, který je proti imigraci, je pro Evropskou unii. To znamená, že jestli budeme v Evropské unii, tu imigraci nezastavíme. Když jsem tady to všechno vysvětlil, jsme to vysvětlili, tak 60% chtělo mě. Navíc, jak říká Michal, ty hlasy nemusel sbírat, takže doufám, že tady, když se čtou mé hlasy, že se tam nestane nějaká náhoda a nezjistí, že nějaký jsou neplatný, protože mi to opravdu sbírali lidi, kterým věřím. Dávali mi lidi, kteří mi věří. Ovšem, je možný, že byly podstrčeny nějaký archy, které nejsou správné a potom je náhodou vytáhnou a já budu vyřazen. To je samozřejmě možné.
na všem počítejme, že se to nestane. A v tom případě bych začal se postarat, aby ta vláda začala jednat vlastenecky, nevlastně zrádně, a ta policie, armáda byl na naší službě a musíme na naší straně musíme změnit tajné služby, jejich, musíme to tam dělat jim testy, testy pravdivosti, no. testy lži, musíme dát a podobné testy a zjistit, kdo pracuje pro cizí mocnosti, kdo ne. A ta tajné služby musí pracovat pro náš stát a takhle musíme pokračovat. A myslím, že velice rychle budeme zavírat tunely. Tady se musí zavřít ta šedá ekonomika. Tady Babiš, tady byl ministrem financí, se šedou ekonomikou dělal nic. Tady 600 miliard ročně šedá ekonomika. S tím nic neudělal, o tom nemluví. A takže tady ty věci třeba dělat, to jsou věci, které lze udělat rychle, snadně. Tady ta justiční mafie, to, aby policie pracovala pro, skutečně, aby tady pracovala proti těm drogovým dílerům a tak, aby když ví, kde se ty drogy prodávají, ví, kdo je prodává, ví, že tady jsou večerky v Praze, kde si nevydělají na nájem, ale mají dobré zisky, než prodávají drogy, tak tady to se musí všechno napravit. Takže to byl ten začátek. Počítám, do roka by se měly dvojnásobné důchody, protože ty tunely by byly rychle zavírány a tady nějakých nějakých 500 miliard, což bychom rychle navýšili ten rozpočet, takže důchody by byly zdvojnásobeny, tak bychom pracovali na zdvojnásobení těch platů. Počítám, že za půl roku by se měly o 50% vyšší platy. A také bych chtěl dát policistům a armádě, bych chtěl dát trojnásobné platy. Vám se to bude zdát jako hodně, ale když tady máme tunely, které jsou 1,7 bilionu a to trojnásobení platu by bylo 60 extra miliard, tak to vůbec nic není, ale já chci, aby jsme měli tady policii, armádu, která bude pracovat pro zájmy lidu, která mě podpoří, protože já tady hájím zájmy lidu, a proto jedna z těch prvních priorit bude navýšit jejich platy. Za rok to bude dvakrát a do těch 5 let budou mít všichni dvojnásobné platy plus ta inflace. Navíc musíme postarat o Romy, musíme tady změnit ten školní systém, aby tady nebyla inkluze, přitom aby ty Romové nebyly diskriminovaní, protože oni mají stejnou přirozenou inteligenci jako my, ale jelikož patří do nižších socioekonomických vrstev, tak mají nižší naučenou inteligenci, takže s tím se musí pracovat, musí jít do té školy o rok dřív, musí se jim pomáhat. A když to nezvládnou, tak budou to těch pomocných a zvláštních škol, protože to školství je velice důležité. To školství zaručí, že bude mít dobrou budoucnost tady toho národa a proto nemůžeme ničit, nemůžeme měnit. To školství v Americe je hrozné a my jdeme stejným směrem a to se musí samozřejmě napravit. Ale tady to patří pro všechno, co tady je v republice, tady je všechno, které se musíme na všechno podívat a všechno změnit, musíme to analyzovat a podívat se, co změnit k lepšímu. Tady musí být reportéři, kteří budou hrdí na to, že můžou říkat pravdu, že v tom nikdo nebude zabraňovat a podobně. Tak má někdo znamená, že další dotaz? Já nechci pana Nováka. Já jsem tady kvůli novináře. Takže má tady někdo dotaz, jestli já budu pokračovat dál teda. Tak žádné dotazy. Tak já teda se zeptám pana Nováka, omlouvám se, dovolil novináře, je to teda smutné, protože se obávám, že novináři jsou zaskočeni touto nezvyklou situací. Jak se, pane Tomane, jako budoucí prezident díváte na to, že senátoři nebo poslanci poslední dobou dublovali teda několik kandidátů na prezidenta? No já v tom osobně nevidím problém. Já myslím, že tady
ty kandidáti měli mít jednodušší šance se toho zúčastnit, tady ty věci, že tam musí být nějaký podpisy pro senátorů nebo poslanců, nebo že musím 50 tisíc těch podpisů, že to je velká diskriminace lidí, kteří ty peníze nemají, nebo kteří jsou na opačném konci toho politického spektra, takže já v tom nevidím problém, že by tam byly ty hlasy duplovaný. Řekni na to AEU, jaké máš? Jo, takže bych chtěl vystoupit z Evropské unie samozřejmě, protože to je jediná věc, která nás zachrání před tou imigrací, tedy těch lidí, kteří nejsou jako slučitelný s naším řádem, s naším státem, s naším národem. A chtěli bychom byli neutrálním státem jako Švýcarsko. Tady nemáme žádný nepřátelé kolem nás. My tady nemusíme být v NATO. Do NATO máme platit asi 2 nebo 3%, kolik to asi? 2%. 2% máme platit do NATO, což je ohromná částka z toho, což je ze 4 bilionů, to je 80 miliard. Přitom tady ty peníze od nás odcházejí pryč do státu jako Německo, ať ty extra peníze na to platí Německo. Proč my? Ty nás tady vysávají, ty nás tady skolonizovali, takže s ním absolutně nesouhlasím s tady tím a já jsem pro vystoupení z NATO a jsem proto, aby jsme byli neutrální stát. Nějaké otázky ještě? Můžu ještě, když už bohužel novináři odešli, je to smutné a myslím, že by se to mělo tedy řádně tedy prezentovat v tisku nebo v médiích, jak se novináři chovají, jenom osvědčují to, že jsou pravděpodobně tedy placeni z nějakých jiných fondů a nezajímají jiné názory občanů. Mám ještě dotaz, myslíte si, pane Toman, že by bylo vhodné, aby byla napravena nerovnost prezidentských kandidátů tím, že každý, kdo by splnil 50 tisíc podpisů, dostal od státu určitou, každej stejnou, jednotnou dávku peněz na přiměřenou prezidentskou kampaň? Děkuji. No samozřejmě, že by to bylo daleko lepší, ale já třeba v mém případě, poněvadž já se tolik odlišuji od těch ostatních kandidátů. Já mám program, který ty lidi skutečně chtějí, když o něm ví. Ano, to chápu, takže v mém případě, každý potřebuje z těch kandidátů minimální částku na nějakou prezentaci. Že jo? Já říkám, že to musí být 100 milionů nebo to, ale rozhodně nějakou částku by měli dostat. Já osobně si ty reklamy můžu vytvořit sám, já jsem v těch médiích pracoval a já tady to osobně nepotřebuju, ale já jsem se nad tím ani nezamýšlel, máte pravdu, ta diskriminace tam je a mělo by se to nějak napravit, že jo. A problém jsou ty média, že nedávají prostor tady těm kandidátům, kteří mají odlišný názor, než má tady ten režim, než má tady ten systém. To je hlavní problém. Kdyby ty média dali řádný prostor všem těm kandidátům, tak i někdo, kdo nemá ty peníze, jako například já, a chci něco, co chce ten národ, tak ani ty peníze nepotřebuju. Ten národ, to jsme zjistili, vy jste byl součástí toho průzkumu, takže vy víte, jak lidi reagovali, víte, že 60% průměrně chtělo vždycky mě, takže samozřejmě, že by to bylo důležité, co říkáte, ale absolutně, absolutně nutné to není. Tak jsou nějaké další dotazy? Já teda počítám, že tam další dotazy nebudu. Já bych se zeptal, pane Tomane, co říkáte na Českou národní banku, respektive úrokový systém, inflace, hrubý domácí produkt, úvěrové společnosti a podobně. Například mě zajímá, dejme tomu, jak chceme vyřešit situaci, nebo nevím, jestli se mnou budete souhlasit, když si třeba, já nevím, běžný občan potřebuje vzít půjčku, třeba na bydlení, dejme tomu 2 miliony korun, půjčí si od banky. Banka tomu občanovi, dejme tomu, teda půjčí 2 miliony korun, ale chce od něj vrátit 3 miliony. To znamená, ty 2 miliony korun vlastně ta banka vytiskne, podle mých informací teda z ničeho, ale ty 3 miliony, když je chce vrátit, kde se vezme ten milion, který nevytiskne, který neexistuje? Co říkáte vlastně na tohleto ochuzování společnosti hromadné, jestli s tím teda souhlasíte, nebo jestli o tom máte nějaké jiné informace? Já s tím osobně nemám problém. Já to vidím jako maličká věc v porovnání s těmi ohromnými tunely, všem
v té ekonomice, že tady to jsou nějaké jako maličkosti, které se můžou řešit dál, ale největší problém jsou ty tunely, které se musí zavřít. Musíme přestat být tou kolonií toho Západu, nebo toho Německa, nebo té Evropské unie, že jo? Tak samozřejmě, mě jde spíš o to jako nepatrnost. Ono v podstatě to je taková ta principiální ekonomika. Dnes se totiž učíme na vysokých školách bankovnictví, jakoby ekonomiku státní nebo ekonomiku firemní a podobně, ale neušíme se tu principiální ekonomiku. Jo? Jak je to vlastně, kde se vezme ten milion, který třeba ty lidi mají vrátit do toho systému nebo těm bankám? Jo? No tohle to mě zajímá. Já v tom nevidím problém. Například v Izraeli zpočátku taky nechtěli mít ty úroky, protože to je v rozporu s jejich vírou, ale nakonec to povolili, já v tom nevidím problém. Vy nevidíte problém v úrocích? Úroky jsou nízké u nás. Dobře, ale kde ty lidi na ně mají vzít ty úroky, kde se vezmou ty peníze, odkud, jo? Kdo je vytiskne? Já to řeknu takhle. Jo? Tady máme, když má někdo třeba splat těch 20 tisíc, no 15 tisíc, na nějaký ty extra věci mu zbyde 10%, nebo nějaký 2 tisíce, nebo co. Když mít dvojnásobný plat, tak bude mít najednou, bude mít 10x víc peněz extra. Takže tam, jestli bude platit nějaký úroky nebo ne, tak to není tak podstatné. Máte pravdu, že tady s tím by se dalo něco dělat. Já vím, že tady nějak se jmenuje tam ten aktivista, který chce změnit ten ekonomický systém. Nějaká reforma tady. No, teď ho nezměníme. Co? Tady je hrudí Zeitgeist, no, z něj tady... Já jsem tu spíš jako natáčím zvlášť, ale jinak jsem v organizaci Hnutí Zeitgeist, se to jmenuje, je to organizace za změnu celého socioekonomického systému. Vlastně upozorněme na problémy a příčiny problémů vyskytující se v současném socioekonomickém systému, navrhujeme řešení do ekonomiky založené na přímých zákonech a zdrojích, ale to není tady u mě, to je spíš jinak, o tom, já bych se... ten dotaz sformuloval tak nějak jednodušeji, prostě u nás je obrovský problém ty úvěrové společnosti, který různě vychváří, který prostě dlužníky přivádí na mizinu, pak jsou exekuce, pak jsou insolvence. To s tím souvisí, k tomu jsem se chtěl dostat potom. Jak byste řešil problém s těma lichvářema a dál, jak byste řešil problém s exekucema? Jo, takže takhle, teď jsem to pochopil líp. Já jsem myslel, že se jednalo akorát o ty bankovní půjčky na nějaký domy. To je princip. Domy. Takže jo. Pokud se jedná, tady musíme samozřejmě napravit za prvé ten justiční systém. Já jsem žil delší dobu ve Spojených státech, řekl bych, že asi polovinu života. A tam něco takového neexistuje, nějaké okyvý exekuce jako nás neexistují. Ani jsem o tom neslyšel od nějakých lidí, který znám. Občas jsem něco jako zaslech, ale to bude něco tak vzácného, protože tam máme bankrotní systém, který tomu zabrání. Tam máme tolik druhů bankrotů, že lidi si můžou ponechat auto, můžou nám vyhlásit dva druhy bankrotu. Tam jsou ty hlavní dva druhy, jsou buď se zbaví všech těch dluhů, pak dalších asi 5 let nemůže vyhlásit bankrot, nebo 3 roky. A pak je další, že se veme, kolik vydělává, třeba dluží 10 milionů, vydělává 1000 měsíčně, že mu stačí 800, tak těch 200 se o tom dělí během několika let mezi ty věřitele. A právě tady v Americe se to bere tak, že ten, kdo půjčí ty peníze, tak je spoluzodpovědný za tu půjčku. No, ten si měl toho člověka prověřit, dále si musí uvědomit, že mu mohou nastat nějaké problémy osobní tomu člověkovi, nebo můžou být stát, v celém státě mohou být nějaké ekonomické problémy, že jo? Může být recese, může být deprese, takže tady s tím všem tady ty společnosti musí počítat a proto máme ty úroky. Víte co? Proto tam jsou ty úroky. A ty exekuce, něco, co máme tady, to je prakticky nemyslitelné, jak říká, jsem o tom v životě neslyšel. A tady ty exekuce jsou navíc, jak probíhají v České republice, jak jsou nelegitimní nebo nelegální, jsou protiústavní, protože odporují ústavnímu pořádku, odporují dobrým mravům. A nejhorší na tom je, že ten člověk, který je za ně zodpovědný nejvíc, je Zeman, to nejvíc podpořil exekutoři. Dále je za ně zodpovědný Rychetský, který tehdy byl ve vládě, no, který tehdy byl jedním z těch lidí, když se tady to schvalovalo. Ten je předsedou ústavního soudu
a ten to nekritizuje. Nikdo o tom nemluví. Tady máme lidi, kteří umírají hlady. A tady bych teda chtěl podotknout to, že jak je vidět, tak prakticky všichni novináři se už zbalili. Je vidět, že novináři tady absolutně nemají zájem o to, když se tady objeví kandidát, který tady mluví pravdu, který tady nepodporuje tady ten režim, který je nelegitimní, který je vlastizrádný, který je kolaborantský. Takže tady zbyli asi tři novináři a jeden z toho spí. Takže tady bylo asi 15 novinářů, zbyli tady. Technici, ale my jsme hodnej. Já nejsem novinář, buď na ně hodnej, ty tady zbyli a ty jsou tak prosím. Jsme jediný, kdo tady no jasně. Můžu tady teda, vy jste položil velice chytrou otázku. No já jsem na ní zatím nedostal odpověď, ale... Můžu jste k ní vyjádřit, pane Tomane? Potom bude rozhovor s vámi, když tak bychom to probrali, já to budu... Vy jste položil totiž naprosto kardinální zásadní otázku, na kterou vám perfektně odpovím. Potom si to povíme, já to budu i na celý rozhovor s vámi. Takže tady, já bych se vyjádřil k těm exekucím. Já vím, že tady pan Novák má exekuci. A nezákonnou, ještě? Nezákonnou, dokonce, když ji chtěl zastavit, tak odvezli do Bohnic. Je to přitom úplně normální člověk, tak každý to vidí, protože se odvezla do Bohnic. Potom ho samozřejmě rychle pustili ven, ale tady to je úplně neskutečný, co se tady děje. Tady ty exekuce jsou, bych řekl, že to je přímo vyvražďování našeho národa. Když se podíváme, tak muži, kteří mají nízké vzdělání, tak tady umírají v Čechách asi 18 let dřív než ženy, což není nikde v Evropě, to je jenom u nás. A hlavním důvodem jsou exekuce. Tady máme Babišovy plátky a podobně, který píšou, že důvodem je to, že tady lidi žijí s špatnou stravou, ale k té zásadě jestli se nevyjádřila, to je to, že lidi nemají peníze. Lidi tady musí jít s chemickou stravu, musí tady jíst prakticky jedy, protože si normální stravu nemohou dovolit, která je organická. Jedním z těch způsobů, jak tady to můžeme napravit, musíme změnit daňový systém. A to musí být změněn tak, že věci, které jsou škodlivé, nebo ty služby nebo ty produkty musí být zdaněny co nejvíce a ty, co jsou jako naopak prospěšné, měly být naopak dotovány. Například chemická strava by měla být daněna vysoce a ta organická by měla být dotována. A tady tím jednoduchým principem, tady tím jednoduchým a to jednoduchou věcí, tady tím daněním napravíme šíleně moc tady v tom státě. Bohužel tady to naši představitelé nechtějí, stejně jako to nechtějí na západě v jiných státech, protože jim to vyhovuje. Tady potřebuje, ty lidi byly otráveni, aby byly otráveni chemtrails a chemii v jídle a ve všem možném ve vodě. Tady máme největšího znečišťovatele, největšího traviče našeho národa, to je Babiš, který nás tráví pesticidem Roundup, víc než dokoli jiný, máme to ve vodě, máme to v těle, v našich buňkách. Způsobuje to mentální problémy, způsobuje to zdravotní problém, způsobuje to rakovinu, nikdo to neřeší. Tady lítají po obloze letadla, nás tady postřikují nějakými chemtrails, když se o tom napsal, tak média samozřejmě napsala, že to je hoax, že to není pravda. Pravda to samozřejmě je, ovšem nám zamlčí, co tam je. Tady jsou různí, tady byl například jeden profesor, který v Americe říkal, že dělal výzkum na tady těch věcech a že jedna z těch věcí, které proti nám používají, je něco, co způsobuje homosexualitu. Takže jestli to je pravda, jak o tom chceme vědět, tady ten vládný stát na mě nemůže zamlčovat pravdu, nemůže nás postřikovat nějakými jedy, když v jiných státech, kde jsou vlastenci, je Roundup zakázán, proč je povolen u nás? Když je tam zakázáno GMO i v Rusku, pořád kritizujeme Rusko, tam je GMO zakázáno, u nás ne. To znamená, že tady ten stát, tady ta vláda, zkrátka nemá s tím národem nic společného a mým cílem je pomoct národu a bohužel žádný z těch kandidátů to ve svém programu nemá. A to jsou lidi, kteří jsou zpěti s tím režimem, nebo s ním byli zpěti v minulosti, nebo jejich rodiny byly. A bohužel nic nezmění. Já jsem jediný, kdo tady nabízí nějakou alternativu a změnu k lepšímu.
Já se jenom ještě vrátím zpátky teda k tomu úrokovému systému. Vy tady, vám tady nevadí ten úrokový systém, zachoval byste ho tak, jak je, nebo byste snížil úroky, nebo byste je úplně zrušil, jestli tady souhlasíte se zachováním úrokového systému tak, jak je, nebo byste ho zrušil a proč? Tady nějaký ekonom někde z východních Čech, nebo někde, nebo který tady má nějaký ekonomický systém? Šlembach, myslíš? Šlembach. Jasně. To vy jste s ním asi, že? Já k němu nepatřím, ale samozřejmě tady už se jedná, to už bychom přešli k nepodmíněnému základnímu příjmu, na který jsem se chtěl také zeptat potom. To je právě souvisí třeba s panem Šlembachem nebo s panem Freisem a různými dalšími. Ale spíš mě jde teda o ten úrokový systém ještě pořád. A s tím samozřejmě souvisí i privatizace třeba bankovnictví, jestli jste pro vlastně privátní bankovnictví, nebo byste to zestátnil, ty banky. Já bych tady těmi věcmi se, já to vidím takhle. Tady máme velký problémy, já jsem strateg, který se dívá na tu celou věc a řeší to z velkého pohledu. Takový ty detaily bych potom řešil s nějakýma svýma poradcema. Já na tady to nejsem expert. Dobře. Ale takhle tu Šlembachovou reformu, o tom jsem něco slyšel, pana Šlembacha jsem poznal a je to velice inteligentní člověk, ale já bych neměl problémy s tím, jak funguje současný systém. Samozřejmě lichva by neměla být a bylo by lepší, kdyby tady ty peníze půjčoval stát, kdyby tady nebyly úroky, samozřejmě, že bylo by to lepší, ale to je takový nějaký detail, kterým se teď nebudeme zabývat. Pardon, ono to s tím totiž souvisí, jo? Ten úrokový systém přímo souvisí s chudobou naší populace, s exekucemi a podobně, protože co mám informaci, tak je tu víc jak 4 miliony exekucí, 150 tisíc bezdomovců, což vlastně před v uvozovkách revolucí, nebo jak tomu chtějí říkat, to nebylo. Žádný, No. Takže vlastně to s tím přímo souvisí tohleto. Jo. Tak mi právě jde o to, jakým způsobem to reformovat nebo změnit systém celý. Je to jeden takový element, jeden takový maličká část tady to celého problému, který máme, ale musí se řešit samozřejmě taky. A ten nepodmíněný základní příjem, když jsme tady u toho, jako, že by každý měl příjem. Že by každý měl nějaký příjem pro svůj základní, aspoň základní živobytí, třeba nevím, 12 000 korun. S tím nesouhlasím. Já souhlasím s tím, že by tady měla být plná zaměstnanost. A co říkáte s průmyslovou revolucí 4.0, s příchodem této průmyslové revoluce, to znamená vlastně plná automatizace ve všech odvětvích, kdy vlastně ta zaměstnanost spíše bude klesat, než se zvyšovat, a to rapidně. Jak mohou být ty lidi zaměstnaní, když vlastně nebudou mít jak a v čem být zaměstnaní? Můj názor je třeba s tím, že Okamura nemá pravdu, když se tady platit lidem, když platit 300 tisíc lidem, tady budou 3 děti, to je nesmysl, nebo tady co říká stát, že tady vymíráme, tady nás tolik nás být nemusí. To byla polovina lidí v Čechách, tak to je ještě lepší, každý by dva byty nebo dvojnásobný, dvakrát větší byt, takže ta průmyslová, tady ta nová revoluce, já v tom nevidím problém, tak lidi se přesunou do služeb, nebo budeme mít místo 8-hodinové pracovní doby, budeme mít 4-hodinovou pracovní dobu. Už teď bych prosazoval 6-hodinovou. Jasně, tak ono jde o to, že máme k dispozici technologie a možnosti, kdy v podstatě se nějakých 95% odvětví automatizovat, samozřejmě spousta se jich dá zrušit, což samozřejmě tato budoucnost vlastně lidstva absolutně není kompatibilní s nějakou zaměstnaností nebo s něčím takovým. To už se můžeme přesvědčovat vlastně na změnách, na tom, co se kolem nás děje, na vzestupu těch technologií, informací a tak dále. Takže vlastně jakým způsobem chceme zvýšit zaměstnanost, když vlastně spousta zaměstnání bude irelevantních. No já myslím, že zaměstnanost by měla být plná, ale měla by být 8 hodin, čím víc bude všechno automatizováno, tím méně budeme potřebovat hodit těch hodin práce, takže pracují všichni a budou pracovat třeba 2 hodiny denně. Ať musíme. Nebo další věc, proč tady sekáme nějaký tady městský záhony nějakýma strojem, a když tady většina lidí nepracuje, tam jdou a kosejí to kosama, že jo? Protože máme technologie, které to umožňují. Jo? Třeba ty stroje nemusí být na benzín, můžou být na elektřinu, a pak těm lidem to ušetří spoustu práce, kterou by mohli věnovat svým koníčkům, svým zájmům, v těm se třeba sebe zdokonalovat, pak třeba přijít na něco nového, posunout to dál. Jo, takže... To je pravda, ale když tady máme 4 miliony lidí, kteří dělají z 10,5, že, nebo ještě 10,7, které máme milionů, takže tady je 50% nezaměstnanost. A pokud se to nezačne řešit nějak rázně, tak zatím ty lidi, co nedělají, místo by byly na dávkách a jdou kosit trávu nebo něco. Takže to je levnější, než tam kupovat nějaký stroj, které budou jezdit, potřebovat údržbu a všechno.
Jo, pokud to berete, tak to vlastně takhle. Dobře. Jsou ještě nějaké dotazy? Takže nepodmíněný základní příjem teda vůbec, žádná šance u vás. Že by třeba lidé měli nějaký základ na to živobytí, aby, protože vlastně člověk je vlastně jediný živočišný druh na Zemi, který musí za svůj život platit. Tak mi jde o to, proč třeba neplatí veverka, nebo ježek a podobně, jo? Když se dostaneme teda až takhle do hloubky. Ten člověk může žít nějaký... Jo. Já vám tam vlezu. Jo, vlezte, no. To je. Můžeme tady dosvítit ještě extra světla, nebo máte tady dost, nebo? Dá se to ještě přisvítit? Ne, tohle bohužel, my jsme takový přítmí tady. Jo. Nevadí, ono to je dobrý. Docela to jde. Tak budeme pokračovat dál. Můžeme pokračovat. No. Počkáme chvilku. Tady jsme se přesunuli do jiného místa. Máme tu kandidáta na prezidenta, pana Tomana. Můžeme pokračovat v rozhovoru. Asi bych předal tady slovo přítomnému doktoru Naxerovi, který by položil nějaké další otázky. Eventuálně bychom se ptali my z redakce. Tak děkuji za slovo. Já bych si chtěl zeptat, pane Toman, jak byste, vím, že vy dlouhodobě bojujete proti justiční mafii, v případě, že byste se stal prezidentem, jak byste tento problém řešil? No, řešil bych to tak, že ty orgány činné v trestním řízení by museli řešit ty trestní činy soudců. Ty předsedové soudu by museli plnit svou funkci, to je, když je oznámený trestný čin, nebo když zjistí, že to je nějaký trestný čin z nějaké stížnosti, tak to má podat orgánům činným k trestním řízení. Dneska ten takový kolotoč, že tyto se pošlou jemu, on to založí. Takže tím pádem se dopustí trestního činu, tak ty jsi advokát, že jo? Takže je to trestný čin, když je oznámený trestný čin, on to založí, že trestný čin, to je trestný čin. To může být zneužití pravomoci úřední osoby, buď to umyslně nebo z nedbalosti. Protože mají orgány činné v trestním řízení povinnost stíhat na vás mě vyšetřovat každý trestný čin, o kterém se dozví. Takže momentálně tady oni kryjou ty trestný činy, tím pádem se dopouští trestnou činu, oboje ty předsedové soudu i ty orgány činné v trestním řízení. To znamená, že ta policie musí konat svou funkci a ty předsedové soudu musí být všichni vyměněni. Já tady pochybuji, že tam bude jeden, který bude solidní a bude tady to dělat. Je známý, že oni to nedělají, že to všechno zakládají. Takže tohle musíme udělat a ty soudci, když se dopuštějí toho trestního činu, tak by měly být trestaní daleko víc než obyčejní občané. A na ně by měly být použity ty nejtvrdší tresty, bych řekl. Když tam je nějaký rozsvědní třeba od roku do 10 let, tak bych jim dal 10 let, takhle by to vyšlo. Oni by se rychle napravili. Tak ještě bych měl rád dotaz, jaký máte názor na ostatní prezidentský kandidáty? Jako je pochopitelný, že nebudete chválit, když jsou to protikandidáti, ale přes to, tak spíš, co byste jim chtěl vytknout, nebo takhle? Já bych to vzal takhle v celku. Já jsem jediný kandidát, který nabízí nebo navrhuje něco úplně jiného. Ty ostatní kandidáti chtějí spolupracovat s tou vládou, chtějí být s nimi kamarádi, chtějí být kamarádi s legislativou, nebo se s nimi chtějí dohadovat a takhle se to nejde. Protože ta legislativa, ta vláda, to jsou všechno vlastně zrádci a kolaboranti, takže na ní takhle to nebude fungovat, bude to fungovat jedině tak, když se udělá silný tlak. A oni se musí bát za to, co všechno tady provedli, za to, že dovolili tady tu kolonizaci České republiky, že se stal protektorát, že to podporují, že tady udržují tu korupci, že odmítají zavést antikorupční mechanismy. Takže na ně platí jedině tlak a musí se to udělat, ten tlak musí přijít z ulic. Já jsem teda, když jsem byl studoval na vysoké škole v Americe, tak tam
jsem měl dobrého profesora jednoho a dneska už ty profesoři tam asi nejsou, protože dneska se taky dost změnilo, ale ten nám říkal, že to, že jediná změna je, že může přijít z ulic, že jo, v tom systému to nikdy nejde, že absolutně není možný, aby se změnil režim, když se dostanete do politiky, nebo se dostala nějaká strana, jedině to musí být na té ulici, musí být revoluce. Já teda nejsem pro revoluci nějakou krvavou, jako chtějí jiní, ale já chci, aby byla další revoluce, jako byla ta sametová, aby tam bylo takové převedení té moci úplně mírovou cestou, slušnou cestou a právě oni ví, co způsobili, ty, co tam vládnou. Oni ví, že můžou za to, co se stalo v republice, co se děje v republice, až vidějí ty davy a že bude policie armáda na naší straně, jako oni začnou buď se té moci vzdají, anebo začnou fungovat dobře, začnou podporovat to, co potřebuje národ, to, co potřebuje stát a jiné řešení tady není. Tak jako je odpověď, vy jste tomu mluvil o protikorupčních mechanismech, ale tady problém v české politice a nejenom v české, že i když tam přijdou noví lidi, že se na několik let zkorumpujou taky a je to stejně jako ty předchozí, jak byste tomu chtěl zabránit, aby prostě ta korupce se, tak ono nikdy se nestane, že by nebyla žádná, ale aby ta korupce byla zcela minimální, jak byste to chtěl do budoucna docílit? No, musí to být udělaný tak, že za prvé to musí být transparentní ty zakázky, to musí se tam, a když se řekne bid, jak se řekne česky, jako... Počet. Zkrátka, musí to být... Musí být několik lidí, kteří navrhují to, co si bude ta nejlepší nabídka, neužijou tam takový nesmysl, jako co dáte navíc. Jeden řekne, já dám navíc, vám budu dělat tohle, co pak řeknou, že tady to je lepší, takže toho vyberu, když měl třeba vyšší tu hodnotu těch peněz. To znamená, že tam musí být... No, to už se děje dneska, že jsou výběrové řízení, ale ty výběrové řízení jsou často zmanipulované, aby to vyhrál předem určitý uchazeč. Zaprvé to musí být tak, že to bylo zmanipulované, musí být vzdořené v obálkách, to musí být někde v trezoru. A další věc, to musí být policie, která bude mít všude agenty a ten, co bude vypisovat to výběrové řízení, nebo co v tom bude rozhodovat, tak nebude nikdy vědět, jestli tam přijde policajt, jestli tam bude agent, nebo jestli to není agent, a když bude chycen, že něco udělá, tak mu to neprojde. Je to nejvyšší trest, abych obnovil trest smrti pro tady ty lidi, kde to byly nějaké velké zakázky. Pro normální zloděje ne, nebo takhle, ale pro tady ty lidi, kteří tady můžou za to, co tady stalo, klidně bych dal amnestii těm, co tady už to všechno nakradli a tak, ale od té doby uděláme čáru, od té doby ty bude podpoříš nějaký korupční jednání, nejvyšší trest. Jestli to bude trest smrti a ty trest smrti a oni se velice, velice rychle, tady ty korupce přestane velice rychle. Takže jinými slovy jste pro trest smrti v případě korupce nebo v jakých ještě dalších případech eventuálně? Já pro trest smrti teda jsem nikdy nebyl, ale bych udělal čáru za tou minulostí, tím bych teda amnestní těm všem politikům, tím, že by se vzdali. Tím, že by začali hájit ten národ od teďka, protože kdybychom jim tu amnestii nedali, jak oni utečou pryč, ty peníze mají nakradený, schovaný, s nimi bychom z toho nic nedostali, takže kdybychom docílili toho, že oni by se bránili a byly by tady nějaká krvavá revoluce, ale byla ta sametová revoluce, tak ten výsledek bude stejný. Co byla ta otázka teda? No, ohledně toho trestu smrti. Takže ten trest smrti, já myslím, že ten trest smrti není tak důležitý, jestli je ten trest smrti nebo doživotí. Já bych řekl, že doživotí je horší trest než trest smrti. Já kdybych měl někde být mezi nějakýma kriminálníka do konce života v kriminále, tak radši bych asi volil ten trest smrti a měl bych to za sebou. Že? Takže jestli budu mít trest smrti nebo ne, to není tak důležitý, myslím, ale je důležité, aby tady ty lidi, od té doby se bude nová vláda, nový režim, aby za takové věci, jakože když někdo ukradne nějaký zloděj, něco, tak dostane rok, a když to ukradne někdo, jako soudce, někoho okrade, jak mu dal klidně ten maximální trest, jestli to je do životě nebo trest smrti. Oni začnou fungovat dobře, oni začnou bát,
tam na ně bude působit jedině strach. Do té doby, než to vládu nevyměníme za nějaký vlastence a odborníky, tak oni můžou fungovat do té doby, ale musí se bát, jinak to nebude fungovat. Zeptám se, jestli můžu ještě, volba, jo. Přímá volba, odpovědnost politiků, odvolatelnost politiků, co na to říkáte? No samozřejmě, že to je dobré, ta odvolatelnost politiků, ale tady, jak říká Okamura, že v Americe máme odvolatelnost politiků, a to jsou všechno nesmysl, jsou takové fráze. Tam jsou ty politici zkorumpovaní stejně jako tady, asi teda je to méně viditelný, ale odvolatelnost politiků samozřejmě, ale nejenom odvolatelnost politiků, ale tresty politiků. Takže udělá. Takže vlastně to souvisí s tou odpovědností politiků. Ano. Pokud se politik dopustí třeba nějakého trestného činu, borbe s pronevěry nebo něčeho takového, tak by měl být souzen, žádná imunita, nic takového by nebylo. By měl mít jako za komunistu, i za komunistu nějaký politik nebo nějaký funkcionář, pokud neměl tu protekci, se dopustil, nebo nějaký policajt se dopustil trestního činu, že něco ukrad, tak byl trestán tím maximálním trestem. Pokud neměl tu protekci, jak jste zmínil. A pokud neměl tu protekci, samozřejmě. No a co to je protekce? To protekce nesmí být, no, to protekce, takže já bych zkrátka to udělal tak, že ty tresty by v nich byly ty nejvyšší. Tady máme třeba rozsah toho trestu od roku do 10, abych jim dělal těch 10, no. Jako speciálně politikům? Kdokoliv má nějakou moc, kdokoliv tady má nějakou moc a může, tady si může způsobit nějakou, kdo má nějakou funkci, na kterou se dívají lidi s respektem, kdo by měl mít nějakou etiku, jestli nějaký soudce, jestli nějaký politik nebo kdokoliv, oni by nám měli být příkladem. Takže tady ty lidi, kteří nám mají být příkladem, provedou zrovna nějakého trestného činu vědomně, poškodí ten národ, ten stát tím, že se obohatí, nebo že pomůžou nějakému svému kamarádovi, nějaký klientelismus nebo něco, tak tam jich dává ty nejvyšší tresty, ono to přestane velice rychle, nebo se to omezí úplně skoro na minimum, skoro na nulu. No. Jak bych se ještě zeptal, pokud nemáte v programu obnova českého průmyslu a zemědělství a jakým způsobem se to takhle dosáhnout? Obnovu českého průmyslu a českého zemědělství. Tak za prvé, tady to všechno bylo zničené, bylo to zprivatizované, to zemědělství. Ale jedna z těch věcí, která pomůže s tím průmyslem, nejenom ten průmysl jako obnovit, ale musíme se dostat co nejvíc kapitál. Ten kapitál od nás odchází pryč, kapitál musí jít sem dovnitř, do státu. To znamená, a ten kapitál sem nejde proto, protože tady, když je tam malá mzda, jsou ty malé mzdy a všechno, tak tady je to složitý si otevřít nějaký podnik. Tady se musí podplácet, tady to trvá šíleně dlouho, než se někdo otevře nějakou firmu, nějaká třeba ten Amazon nebo kdokoliv, tak až se mu to podařilo podplatit někde na severu, původně měl být někde na Moravě, že jo, nebo jak to bylo? No, původně měl být na Moravě a u Prahy a teď jenom u Prahy. Teď mám pravdu, tak tam si to, já tady nevím, jestli jsem to podařil uplatit, ale počítám, že ne. Takhle to u nás funguje, bohužel tady je ta korupce vysoká. Takže tady, pokud tady nebude korupce, pokud tady bude správná infrastruktura, to znamená, tady musí mít dálnice, všude pořádný dálnice, ne to, co tady je, to je úplně směšný. Takže zaprvé tady nebude mít ty tunely, klidně můžeme tam stát zadlužit. Když tady vybudujeme tu infrastrukturu, tím zadlužíme ten stát, a začne sem přicházet víc kapitálu ze západu, vůbec bude víc peněz kvůli tomu, takže to zadlužení bude splácený rychle, než bude daleko víc daleko, takže musíme zkrátka ten stát vybudovat infrastrukturu a zničit tu korupci a tím pádem se tady ekonomika začne napravovat a to zemědělství, aby to všechno znárodnilo se zpátky. Bylo se obnovit ty zemědělské družstva, myslíte? Já myslím, že to bylo ideální. Jo. Tady musím se dělat na to, že ta privatizace probíhá nelegálně. Privatizace probíhá nelegitimně. Takže ten rozvoj republiky probíhal nelegitimně. Takže když to vrátíme zpátky, jako ten potom protektorát, když skončil první protektorát, Benek zrušil všechny ty zákony, co udělal Hitler, to teď děláme teď. A ty,
to patřilo státu, ty podniky, ty družstvo patřilo nám všem. Takže takovou... Já se zeptám, Česká republika je známa jako... Nebo... Jo, dobře, tak to dopadne. Protože já se chvíli musím mluvit. Tak se to uklíze to. Jo, takže... Chceš to vypnout na chvilku? Tak máme to vypnout na chvilku. Za to já vám řeknu. Tak já bych ještě měl otázku... Já bych ještě měl otázku, co se týká školství. Vy máte zkušenosti s americkým školstvím, když jste tam pracoval na univerzitách a víte jistě, že to tam není moc dobrý, že přiznali, že mají 16 milionů negramotných dospělých a dalších 15 milionů dokáže přečíst jenom jednoduchý text. Zatím, což je asi 15% dospělé populace, která má problémy s čtením. U nás to vůbec nebylo, u nás bylo školství vždycky kvalitní, ale bohužel ty reformy, co teď zaváděla Sobotkova vláda, si myslím, že směřují k tomu americkému modelu, že tady příští generace může mít taky problémy s čtením a psaním. Tak bych se chtěl zeptat, jaký vy na to máte názor a jak byste ze problematiku školství řešil vy? No tak to americké školství je absolutně hrozný, samozřejmě. Tam je ten největší problém amerického školství je to, že tam se mluví a píše jinak. To je jeden ten problém. Oni se učí 6 let číst a psát 2400 slov. Potom mají zkoušku ze 300 jednoslovičných slov. A to, když projdou, tak jdou dál. Takže tady to je školství. Teďkonc úroveň, když jsem tady chodil do školy, přišel do Ameriky, úroveň americký základní vzdělání je high school, to je 12 let studia. To má být něco jako naše maturita. Ve skutečnosti byla naše pátá třída. Takže to byla ty americké školství. A to se zhoršuje. Ještě další problém je ten, že americké školství je zaměřený na toho nejblbějšího studenta. Ten nejblbější student se musí všechno naučit a ten zbytek se tam nudí. Že? No tam je, nebo se učí třeba, každý tam má vlastní knížku v té třídě. Jeden se učí, když jsou ve třetí třídě, jeden se učí první třídu, jeden se učí šestou třídu, jo. Tak to tam funguje. Takže úplně se úplně šílený, jo. Potom ty vysoké školy, když se to navěčí, jak už to je dobrý, ale oni nemají ty základní vzdělání, ty základy nemají, takže tam sice bakalář trvá 4 roky, ale podle toho, jaký je bakalář, nějaký humanitní, tak mají 2 roky studia, že si vyberou cokoliv chtějí. A když to nějaký technický, jak to rok studie, tak 3 roky studiu na to bakaláře. Ale můj kluk tam například studoval a chodil na Beverly Hills High School, což byla nejlepší střední škola v Kalifornii, no v tom, tam v té oblasti. A tam studoval 2 roky, sám si vybral zeměpis a dějepis. 2 roky studoval Ameriku, poslední týden studoval Evropu a poslední den v tom týdnu studoval zbytek světa. Takže teďkonc to bylo na internetu, že někde v Hollywoodu se ptali nějakých lidí, a tu od Severní Koreje, všichni se jí báli. Všichni si mysleli, že nás napadnou, že tady budeme mít jadernou válku. Všichni si mysleli, že musíme napadnout Koreu první, Severní Koreu první. A pak si je ptal, kde je Severní Korea. Měl tam mapu celého světa. Tak většina těch lidí ukazovala Kanadu a Ameriku. Nebo někde v Asii, nebo tam ukazovali Austrálii. Nikdo z nich neukázal Severní Koreu. Byla tam nějaká holka, která říkala, já jsem velice dobrá v zeměpisu, ale k Severní Koreu to nevím, ukázoval někde na Střední východ. Takže... To je ostrašující příklad, ale... To není ostrašující příklad, to je typický příklad, že americké školství, jsem to myslel pro nás, pro Českou republiku, tak jak by se to chtěl v České republice zařídit, aby lidi byli vzdělanější? No, musíme to vrátit, jak to bylo. To školství bylo špičkový, školství bylo super. Byli jsme na té světové špičce, byly tady pomocné školy, byly tady zvláštní školy, akorát teda říká se, že byly ty Romové diskriminováni, a já teda říkám, moje bývalá říkala, že Romové mají stejnou hroznou inteligenci jako my, tak jestli to je, jestli to skutečně tak je, tak ten problém tam je, že mají špatnou tu naučenou inteligenci, protože inteligence se skládá ze dvou prvků, naučená a vrozená.
A, takže se, na oboje ty inteligence se ty žáci dají zkoušet, při té zkoušce se zjistí, jaká je vrozená, jaká je naučená. Takže jestli to vrozená normální, tak můžou být na normální škole. Jestli ne, tak myslím na ty ostatní, na tenhle jinou školu. Ne, ono, co se týče inteligence, tak existují vědecké a statistické studie, že jde spíš o to, v jakém prostředí se nacházíme. Jo. To znamená vrozená, naučená. Pokud člověk se nachází v nějaké méně vzdělanější společnosti a konverzuje tam vlastně jejich mluvou, tak je tam předpoklad, že ty lidé budou méně vzdělaní, že budou náchylní vlastně k nižší informovanosti, nižším zájmu a tak dále. Naopak, pokud se zase člověk, a to jakýkoliv, jakékoliv vyznání, barvy, pleti a tak dále, nachází ve vzdělanější společnosti, tak že ten člověk bude mít spíš předpoklady vědět více a podobně. A to vlastně no, ale to je ta naučená inteligence, ta vrozená inteligence. No se... naučená. Naučená. No ne, ale ty lidi nemají přirozenou naučenou inteligenci. Jo? To záleží, pokud se toho člověka, pokud se ten člověk bude pohybovat ve společnosti, která má ty informace ví, a tak samozřejmě i ten člověk bude mít, jak říkáte, tu naučenou inteligenci vysokou. Jo? No, ale samozřejmě jsou tam nějaké mírné předpoklady vlastně toho vybavení mozkového, buňkového a tak dál, ale ta vůle, ta dokáže dost. Jo. No to samozřejmě, ale každý se narodí s určitou inteligencí, to je geneticky, takže někdo se narodí s nízkým IQ a někdo se narodí s vysokým. No, to je vykázané. Potom je to navyšovaný, nebo buď hodně, nebo málo, podle toho věkně prostředí, to je ta naučená inteligence. No, ale základ je ta vrozená inteligence. Ta vrozená inteligence, to už bylo vyvráceno. Jo, na to jsou dokumenty vědecké studie, že to bylo vyvráceno, že tomu tak není. Podívejte se například na dokument Zeitgeist Moving Forward, což je dlouhodobý posun vpřed, se to jmenuje, a tam je to v první třetině toho filmu, tam to odborníci o tom hovoří, jak je to konkrétně s tou inteligencí, nebo s tím vzděláním, s vědomostmi a jak to vůbec pracuje. Já tomu nevěřím, já věřím tomu, že máme vrozenou a naučenou, a moje bývalá je psychiatr a ta to taky tvrdí. A to sice studovala po listopadu už, ale studovala nějak brzy, takže to ještě nebylo tolik, jako změněný všechno. Protože dneska se snažíme, že jsme všichni stejní, že nějaký černoch, který se narodí v subsaharské Africe, že má stejnou dimenzi, jako myslím, že nesmysl, to mají daleko nižší vrozenou inteligenci. No, tak jako statisticky, podle toho, v jakém se pohybují prostředí, jaký mají k dispozici informace, tak pochopitelně na to můžou být jakoby hůře, ale pokud se tyhle lidi nachází potom v zemích rozvinutých, takzvaně, nebo to je jedno, jak se to nazývá, a dostanou přístup k těm informacím, tak ta inteligence tam samozřejmě roste, to opravdu nezáleží na tom. Ale ta genetika... To není genetický. Genetika má na tuhle tu zlatosti nízký vliv. Ale propaganda, to není pravda tohle. Ale vědecká metoda nemůže být propaganda. Vědecká metoda je propaganda. Já říkám, že to je propaganda, to vysvětlím proč. Protože v Americe, kdo platí výzkum, tak takový je výsledek. A je tam nějaký profesor, který tvrdí, že americký černoši mají průměrný IQ 85. A že to je vrozená inteligence, že to není naučená inteligence, že se narodějí s 15 IQ o 15 menší a samozřejmě ještě vyvracený vládou, vyvracený státem, vyvracený jinýma profesorama a opakovaně mu vyhrožují, že ho zabijou. To znamená, tam nemůžete říct pravdu, to není jenom v tomhle. Jestli tam máte výzkum, medicínský výzkum, jestli máte výzkum nějakého osvětlení nebo čehokoliv, tady máme věci na ty osvětlení, tady máme světla, které jsou spíš takový bílý nebo trochu domodrý, máme světla, které jsou spíš takový žlutý nebo oranžový, tak s těma žlutýma je vidět asi 10 až 20 krát méně, když na tom přístroji to ukazuje stejně, ale protože tady máme šílenou lobby od těch firm, jako je General Electric, jako je Philips, který tady ty, a Osram, který to vyrábějí, tak potom tady máme světla, které jsou špatné, s kterýma není vidět. A to též je s tou medicínou, kdo platí za ten výzkum, takový je výsledek. Já jsem pracoval pro Caltech, což se považuje za jednu z nejlepších univerzit ve Spojených státech. A tam v době energetické krize, asi v roce 74-75, někdy kolem těch ledišti Arabové zavřeli ty kohoutky s tou ropou, tak tam byly dva nějaký vědci, kteří tam vymysleli nějaký vynález ohledně toho světla, jak
jak to co nejrychleji, jak tady to udělat, jako aby se to bylo zkrátka tak, že tady máte, máte dvě zářivky, v jednom světle ty jedné zářivky dali nějaký kondenzátor nebo co, a jinak ta zářivka, to světlo nefunguje s tím jednou zářivkou, jedině se dvěma, tam nějaký kondenzátor, začal to fungovat. Měli na to výzkum, o kolik se ušetří energie, co se stalo. General Electric, což byl největší výrobce těch zářivek ve Spojených státech, tak okamžitě přišel s výzkumem z jiných univerzit, které financovali, které řekli, že to není pravda. Od té doby ten General Electric je úplně nenáviděný na té americké univerzitě, na té Caltech, ale takhle to funguje. Takhle to funguje úplně ve všem. To znamená, že já tomu absolutně nevěřím. Tomu, že jestli tady komunisti, jestli tady kdysi v minulosti Američani nebo kdokoliv říkal, že ta inteligence vrozená je genetická, tak já věřím, že to tak je, ale jestli dneska říkají, že to tak není, tak to je proto, když tady propaguje ten multikulturismus a chtějí tady propagovat, že ty černoši, že jsou stejně chytrý jako my, ale není to pravda, tomu nevěřím. Takže automaticky, pokud vlastně člověk řekne, že každý může nabít nějaký vědomosti, nemůže. Tak propaguje multikulturalismus. Nevěřím tomu. Moje bývalá, říkám, je psychiatr a studovala tu psychiatrii nějak po revoluci a tehdy ještě to nebylo, tak možná dneska ještě učí něco jiného, ale už tehdy učili tady to. Dobře, tak já bych ještě přešel k tématu k dopravě. Chtěl jsem se zeptat, my jsme známi jako transitní země, takzvaná, vlastně skrz nás jezdí kamiony, napěchované zbožím a podobně, v podstatě jde o to, jak byste vlastně, jak to položit správně, ten dotaz. Zachoval byste situaci tak, jak je, nebo byste volil nějaké šetrnější metody, například vlakovou dopravu, nebo... Tak za prvé, já jsem absolutně nesouhlasím, že tady bylo zničený ty železnice. Tady ty věci se samozřejmě by se měly vozit přes železniční dopravou. Nám tady to nic nepřináší. Jestli tady nějaký Turek, nebo nějaký Rumun, nebo nějaký Slovák, nebo kdokoliv tady přijezdí přes Českou republiku, ať si jde přes Německo, přes Polsko, a potom přes Slovensko, no přes Rakousko, proč má jezdit přes nás? Zaplatí nějakých 1500 Kč za tu silniční známku. Škody tady udělá šíleně v životním prostředí, protože ta nafta tady způsobuje rakovinu, nafta tady způsobuje nejrůznější škody, ty silnice jsou poškozované, je tady, takže jsme jako jenom transitní země, takhle já jsem si jist, navíc tady jezdí, nedodrží předpisy, policajti to nechávají být, mají tady používají nějaký folie nebo něco na těch boxech, kde tady sledují na těch přejezdech nebo jak na těch dálnici, aby nebyly, aby vůbec se mohli najít, že tam přijížděni ty známky snad správný nemají nebo něco, takže já myslím, že to, že na to musíme jít tak jako státy, které dbají o svý životní prostředí, dbají o své občany a určitě tady ty lidi jezdí přes Rakousko, určitě jezdí přes nás, takže já bych to udělal pro mě, jak to se dělají v Rakousku, ať jezdí někde jinde. A nebo tak zdaníme je natolik, že budou jezdit někde jinde a musíme se taky domluvit. A spíše jezdit někde jinde, nebo spíš vybudovat třeba tu železnici, aby byla na úrovni? No to železnice byla lepší, že oni tady, problém s tou železnicí je ten, že tady máme hrozně silný lobby, těch, kterým si vyrábějí ty nákladňáky a ty tady uplatějí ty vlády, že zničí tu železniční dopravu. Já vím, že v Los Angeles třeba, ještě myslím po válce, jak tam jezdili tramvaje. Takže co se stalo, že General Motors, to jsou ty firmy, vyrábějí ty Chevrolety, ten vlastnili Opel a tak. Tak ty uplatili vládu, že zrušili tramvaje a začali dívčí jezdit autobusy. Nebo třeba se stalo v Americe, že v tom Los Angeles zase, že tam byly autobusy a najednou všechny ty autobusy zrušili. Koupili autobusy, které stály asi 10x tolik, které měly 10x větší spotřebu, myslím, nebo 5x větší spotřebu. A koupili od nějaké firmy, která vyráběla nějaké rakety. V životě nevyrobila jeden autobus, nějaký Grumman nebo něco. Potom je koupili
A ty autobusy během jednoho roku se všechny začaly rozpadat, začaly praskat, rozpadly se všechny vyřadit a koupit nový autobusy. Že ta korupce je samozřejmě všude, nejhorší je to lobby, to není ty lobbysti, to nejsou lobbysti, to jsou zloději, to jsou lidi, kteří by měli být kriminále a myslím, že ty nemají v politice co dělat, že jo. Dobře, jak těch změn tady docílit, těch pozitivních změn? Dejme tomu, že se stanete prezidentem, tak co teď budou vaše první kroky? No moje první kroky, jak říkám, bude, že tady máme vládu, která je vlastizrádná, tady máme vládu, která je skorumpovaná. Takže se tady třeba je, ta vláda musí být změněna, anebo se musí změnit. Změnit tu vládu, to nebude tak jednoduché a nebude tak rychle, protože my ty odborníky nemáme ještě, nebo tak rychle je najdeme je přes noc. Třeba to je trvat měsíc nebo rok, to já nevím. Takže musíme se postarat o to, aby ta vláda začala fungovat jinak. A oni začnou fungovat jenom tak, když se budou bát. Dobře, ale jak toho docílíme? Musí se bát revoluce. Revoluce se musí bát. Musí se bát toho, že tady kradou, že tady nakradli, že je zavřou, že se začne vyšetřovat, tady všechno udělali ty zrady, ty vlastní zrady, tady ty všechny restituce, privatizace, exekuce, které odporují ústavnímu pořádku, které jsou nelegitimní, nelegální. Různé republiky bylo nelegální. Tady máme prezidenta, bohužel tady máme snad nejlepšího toho kandidáta na prezidenta mimo mě, tady bych řekl, byl Zeman, ale ten Zeman to je slabý. Nebo Babiš, tady máme nějakého člověka, který udával za komunistů údajně, agent Bureš, a ten tady vyhrál většinu těch volbách. Úplně správně, protože tady jiný kandidáty, lepší kandidáty jsme neměli. Takže tady máme média, které zase budou podporovat jenom ty vlastní zrádce a ty kolaboranty a ty lidi, kteří jsou uplatní. Takže ta změna musí nastat tak, že já jako prezident bych vysvětlil národu, bych vysvětlil policii, bych vysvětlil armádě a tajným službám, že tady ten režim je nelegitimní. Ten režim je úplatný, ten režim nepracuje pro naše zájmy, ten režim je protektorátní a uděláme ohromnou demonstraci a to mě se budou bát, protože ví, že ta demonstrace s podporou policie armády může přerůst v revoluci. Já žádnou krvou revoluci nechci, ale musí se to uvědomit, že se to může stát. A oni se začnou bát. Jedině tak začnou fungovat dobře, že začnou bát. To nejsou idioti, to nejsou blbci, to jsou chytrý lidi, to jsou vysokoškoláci, to jsou vysoce inteligentní lidi, povětšinou jsou tam teda idioti, nebo neřekl bych idioti, ale lidi, kteří například někdo, nějaký herec nemůže přece vést ministerstvo obrany, že jo? Nebo paní Parkanová, nebo někdo. Takže tady to se musí samozřejmě změnit. Na ty vrchní státní správy, což jsou ty ministra, se musí okamžitě vyměnit, nebo většina těch ministrů a těch vrchních lidí, ale jinak ta vláda a to všechno, to bych zatím neměnil, akorát bych na ně udělal tlak, že se musí bát, musí se zavést ty antikorupční mechanismy, ty lidi se musí bát a oni budou fungovat daleko líp. Nebudou fungovat úplně nejlíp, ale daleko líp a časem co nejrychleji vyměníme. A myslíte si, že když se stanete prezidentem, že lidé se budou bát jenom kvůli tomu, že budete prezidentem? Protože tam bude maximálně tak jeden člověk, který mluví tak jako vy, ale ostatní v celé té vládě a podobně, protože kdo rozhoduje v této zemi, prezident nebo vláda? Rozhoduje vláda, ale tady musí přijít někdo, koho se budou bát. A ten prezident má právě na straně armádu, velité armádě. Armáda je nespokojená, policajti jsou nespokojení. Když jsme s ním mluvili, oni by říkali, že tady bude velká demonstrace, my se přidáme. Tady ta velká demonstrace nebyla. Když ten prezident svolá demonstraci, vysvětlí těm lidem, ty armádě, ty policii, o co tady jde, že tady je režim, který je nelegitimní, tady je režim vlastizrádný, tady je režim kolaborantský a úplatný,
tak oni do těch ulic půjdou. Tady do Prahy přejdou 2 miliony lidí, sem se ani nevejdou. Dobře, tak hypoteticky, že nastane revoluce. Revoluce nebude, revoluce nebude. A jim za něma půjdeme a řekneme jim, začněte fungovat, jak máte. Začněte fungovat legálně. No, Norberte, vyjádřil se k tomu. Můžou to, co dělat, můžou to dělat, můžou tady zrazovat národ, můžou tady mít podporovat korupci. Je to legitimní nebo není to legitimní? No, nemůžou, samozřejmě, že i podle současných zákonů je to nelegální, co se tu děje, třeba ta korupce a podobně, ale problém je, že ty zákony prostě nejsou dodržovaný, no. Že ty politici si dělají, co chtějí, ani mnozí soudci nedodržují zákony, policisti nedodržují zákony. Prostě říká se, že Česká republika je demokratický právní stát, ale bohužel jako v praxi se setkávám neustále s případama, který to silně zpochybňují. No, že tady jediný, co je třeba, že tady ty zákony už jsou, ty jsou dostateční, když nejsou ideální, jsou dostateční, ta ústavní pořádek je dostatečný. Tady jenom to, že to není, že ty orgány činné v trestním řízení nekonají svoji povinnost, to my jsme museli zaměřit na ty politiky. A za prvé musíme zavést antikorupční mechanismy. To je první věc a potom oni se budou bát a budou se bát, že by nějaká revoluce a začnou dodržovat zákony, žádná revoluce nemusí být. A potom musíme zavést ten zákon o tom referendu, přímou demokracii, tady ty věci a úplně podstatný to není, ale samozřejmě, že jim to všechno pomohlo. To znamená, že musíme jít tady tím směrem, že musí ta vláda začít fungovat líp a časem být nahrazená. Pane Tomane, co si myslíte o tom, co jste tady vyprávěl, že nebudete potřebovat zvýšení prezidentských pravomocí, abyste toho dosáhl? Domnívám se, že současné prezidentské pravomoce jsou na takovou proměnu, která je veskrze podle mě správná, dosti slabé. Mým názorem je, že tady jsou dvě věci. Tady jsou pravomoci prezidenta a tady je moc prezidenta. Havel měl stejný pravomoci, jako mají ty ostatní, měl šílenou moc, ten si mohl dělat, co chtěl. Klaus měl šílenou moc, měl na straně ODS. Já budu mít tu moc, já budu na straně ten led, což oni nemají. Ten led se dá natchnout, ten led se dá dostat na naši stranu, tomu ledu se musí otevřít oči a ta moc může daleko převyšovat ty pravomoci. Dobře, s tím souhlasím, ale vemte si, že předchozí prezidenti, správně říkáte, v podstatě spolupracovali s těmi stranami a byli s nimi úzce svázáni a nakonec je tady tradice už od do prezidenta Masaryka, který měl takzvané ty páteční, který se scházeli v té Čapkově vile a v podstatě oni tam vždycky, co vymysleli, tak jim všichni v té vládě nakonec museli přikejvnout. Takže to taky nebyla demokracie, to byl v podstatě prezident Masaryk, byl v podstatě v tomto usurpátor, ale on takticky to uměl zkrátka vždycky nastolit tak v té vládě, že mu nikdo neodmít, jo, ty jeho vize. Já to vidím, já myslím, že to dělal velice dobře a já chci, jestli to byl usurpátor, jak si taky ten usurpátor, ale velice rychle to nahradit systémem, že tam budou opravdu vlastenci, odborníci, namísto vlastně zrádců amatérů. A tím pádem ten stát začne fungovat dobře. A já už se s něma v tomhle systému, jak je tam teď, tak se musím spolupracovat. Oni se musí bát, že mám na straně ten lid. A oni začnou hájit zájmy toho lidu, ale jakmile ten režim vyměníme, tu vládu vyměníme, budou tam nové volby, dostaneme tam lidi, kteří budou odborníci a vlastenci, pak už to fungovat automaticky. Akorát tady musí být média, která budou pravdivá, že jo. Myslíte, že tady máte vypracovanou předem nějakou technologii moci, která vás k tomu dovede? Já nepotřebuji technologie moci, já říkám, tady jsou ty zákony, podívejme se, jak... Jestliže chcete něco změnit, tak musíte mít vypracovanou nějakou technologii moci, že jo? Protože jinak budete bezmocní. Budete mít sice skvělé myšlenky,
ale musíte je realizovat. A k tomu, abyste je realizoval, musíte zvládnout základní technologii moci. A ta technologie moci, že jo, ty technologie moci jsou známé, že jo, používali je všichni, ať to byli diktátoři, nebo to byli takzvaní demokraté, ale bez propracované technologie moci se stanete obětí. Tak já to na to zopakuju, že já to neříkal technologie, bych řekl bych tomu nějaký mechanismus nebo něco spíš té moci. A bylo by, spočilo by to v tom, že národ otevře oči, národ pochopí, že tady, co se tady děje, národ bude stát na mé straně bude 10 milionů lidí, nebo já nevím, kolik je tady dospělých, nebo 7 milionů lidí, nebo kolik. Oni tam budou mít tisíce nebo desetitisíce. Na mé straně bude armáda, na mé straně bude policie. Tajná služba bude pravděpodobně na jejich, nevíme, na jakou stranu se přidá. Ale to je jedno. Tady bude mít ohromnou moc, že ty lidi mě stačí. Když těm lidem řeknu, jdeme do ulic, tady to změníme, budete mít dvakrát větší platy, než tady vás okrádají, máme tady ty tunely. Lžou vám, že když zůstaneme v Evropské unii, že můžeme zabránit tady té imigraci, tady těch lidí, kteří nejsou slučitelní s naším systémem. Když jim tady to ukážu, vysvětlím, to do těch ulic půjdou, nebo ani do těch ulic se budou muset jít, já tady tady vládě připomenu, tady těm lidem pomoci připomenu a oni se začnou bát. Oni ví, co nakradli, oni ví, že taková revoluce může přednout krvavou revoluci. Oni ví, že spousta lidí tady chtějí, aby tady ty lidi vysely. To víme, jak to je mezi těmi aktivisty. Já jsem tady byl kritizován opakovaně, že jsem agent, protože já nechci krvavou revoluci. Že já chci revoluci, jako byla v 89. Nebo já nechci revoluci, já chci zkrátka změnu režimu. Takže tam je ten potenciál, tam revoluce tam je. A ta revoluce byla, nemusí být krvavá. Oni se budou bát, začnou fungovat dobře. Takhle si vytvořím a uplatním svou moc. Dobře, ale obávám se, že lid se sice může pro něco natknout, ale obávám se, že lid po zkušenostech ze sametové revoluce pravděpodobně brzo vychladne. A jak pak budete tu situaci řešit? Protože všichni dneska už vědí 27 let od revoluce, že technologie sametových, oranžových revolucí na Ukrajině není nic jiného, než že vždycky někdo předem tento koncept připraví a realizuje pomocí technologie moci. To znamená, že získat si důvěru lidu a udržet si ji hlavně bude velice obtížné. Protože dneska všichni víme, že sametová revoluce byla předem domluvené předání moci. Nakonec mluvil jsem osobně s panem Mohoritou, že jo, předsedou bývalého SSM, když se křičelo Mohorita od Kolita. No a Mohorita mi jasně potvrdil a přitom řekl jasně, že se bojí otevřeně na média tuhletu věc prezentovat. Že to bylo jedno velké divadlo, když seděl třeba Adamec s Havlem u kulatého stolu a řešili co a jak, protože už předem vše předání moci bylo domluveno také, že se bývalým komunistickým funkcionářům nic nestane, co se týče trestního stíhání či jiných postihů. Já to vysvětlím, teda já říkám, sametová revoluce, samozřejmě, že to nechce byla revoluce jako byla na Ukrajině, nebo jako jak bylo u nás v 68. Akorát chci říct, že to byla nenásilná změna. Kdyby to nebyla násilná změna, ta změna bude implementovaná velice rychle. Tam nebude čas na to, aby národ vychlad. Národ se natchne. Národ si otevřou oči. Národ si neuvědomuje, co se tady děje. Národ si neuvědomuje, že má poloviční platy, poloviční důchody, protože tady jsou ty ohromné tunely. To je proto, že média to zamlčí. Já jako prezident budu mít ten možnost k tomu národu mluvit. Jestli to, mi to média nedají ten prostor, já si můžu mít vlastní média. Ten rozpočet toho prezidentského úřadu je asi 400 milionů ročně. To jsou šílené peníze. To znamená, že tady národ se to vysvětlí, národ se natkne, vláda se bude bát, režim začne fungovat,
najdeme lepší lidi, postaráme se, aby média byla pravdivá, jinak je zavřeme, tady nemůže mít živá média, přijdou k moci jiný média, ty vysílače tady jsou, ty televizi, jestli bude ta televize lhát, tak tam přijdou jiný lidi, budou tu televizi vysílat a oni se budou všichni bát, až mluvit pravdu. A tím pádem tady nevidím žádný problém, že tady bude nějaká, že lidi přestanou být nadšení pro tady dělat. Tak já nechci něco, jako se stalo v 68. tady chci skutečnou změnu. Že tady ty lidi tady budou u moci jen tak dlouho, pokud je potřeba, protože nemůžeme tady mít nějakou revoluci, to všechno vymlátíme a dáme tam nějaký lidi od začátku. To pomalu pokračuje dál, ale daleko líp a pak to vyměníme. Abych vás netrápu, můžu se ještě vrátit k tomu školství. Myslíte si, já si osobně teda domnívám, jestli se domníváte také, že inkluze vede k debilizaci, ale k záměrné debilizaci tohoto národa? No samozřejmě, tady potřebují národ, který je hloupý, který se bojí, proto nás se snaží tady skřížit s lidmi, kteří mají nízký IQ, lidmi, kteří jsou známi tím, že nejsou bojovní, že nechci jmenovat tady ty rasy, tady ty národy, ale jejich záměry jsou jasné, to školství ničejí, chtějí nás snížit to IQ a ty schopnosti těch lidí a takhle nás i ovládat. To bohužel dělají tady ty světovládci, tady ty skupiny, jako jsou Bilderbergové a Trilateral Commission. Takže to je známá věc. Jak tomu hodláte zabránit? Protože já osobně také považuji inkluzi za horší jak inkvizice. No, horší než inkvizice to samozřejmě není. Horší než inkvizice jsou exekuce, kde tady umírají 100 000 lidí. Já bych řekl, že 500 000 lidí umírá předčasně kvůli exekuci, myslím nevíc. A bolé tam dřív, nebo nějaký měsíce, to je normální genocida českého národa, ale... Jste tedy pro zrušení soukromých exekutorů, když třeba v Německu přejímali jsme vždycky západní vzory, a například v Německu jsou zásadně soudní vykonavatelé a Německo nesvěřilo moc do rukou vyloženě lidí, kteří jsou v podstatě zloději, protože já kdybych měl uvíct do slovníku naučného pod titul exekutor, tak bych řekl, že je to vyloženě, bych to kvalifikoval, že je to člověk, který nikdy není trestně zodpovědný, a je pod ochranou státu. No já bych řekl, že to jsou anglicky slovo execution. To je jako exekutor, to jsou normální vrazy českého národa. Tady ty exekuce probíhají nelegálně, nelegitimně, odporujete ústavnímu pořádku, tady lidi si, ani nějaký advokáti si neuvědomují, co to je ústavní pořádek. Mě tady udělali ústavu, ale přitom tady už existovaly mezinárodní smlouvy o lidských právech, kde jsou daleko vyšší práva, než jsou v té ústavě. A tady máme ústavní pořádek, takže když někdo se u soudu, něco jde k ústavnímu soudu, tak se nezabývají tím, jestli to odpovídá ústavě. Zabývají se tím, že to odpovídá ústavnímu pořádku. Já se musím zabývat tím, že to odpovídá ústavě, listině základních práv a svobod a těm mezinárodním smlouvám o lidských právech. A v těch smlouvách o lidských právech tam je právo na byt. Znamená, vám nikdo nemůže, žádný exekutor vám nemůže sebrat byt, když máte právo na byt. To znamená, že ty exekuce navíc odporují dobrým mravům, což znamená, že jsou nezákonné. A já bych dělal amnestii na ty všechny dlužníky a zavedl bych bankrotní systém, jako je ve Spojených státech, kde se těch dluhů můžete každých několik let úplně zbavit, nebo je můžete splácet po dobu několika let nějakou minimální částkou. A
můžete si ponechat věci jako nějaký auto, který není příliš drahé, nebo můžete si dokonce zařídit, takže vám nepřijete o dům a tak. Jestli máte tu exekuci, nebo taková absolutně asi nikdo nemůže diskriminovat v práci a podobně. Takže budeme se muset podívat, jak to dělají v jiných státech, které nejsou tak skorumpovaný a tak fašistický, jako kryptofašistický, jako Česká republika. A ten systém může fungovat, akorát si musí, já bych řekl, že už teď ty zákony jsou dostatečný, protože nad těma zákonama je ten ústavní pořádek a už ten, už podle toho jsou ty exekuce nelegální. To znamená, že tady nemusíme nic měnit, akorát musíme jako dodržovat ty zákony. Ta policie se tomu musí věnovat, ty soudy se tomu musí věnovat a co se stane, že ty banky přestanou tak jednoduše dávat ty půjčky, lichva, které samozřejmě nebude, to by mělo být nelegální. A nedostanete tak snadno půjčku, ale žádné, nikdo tady nebude v exekucích, že? Máte také dojem, že tím, že vznikly soukromí exekutoři, se vytvořila velmi silná lobby exekutorů, protože oni za tu dobu, co jsou exekuce schváleny, v podstatě vydělávají obrovské peníze a přišli k obrovským majetkům. To znamená, že tím pádem mají i obrovskou lobbystickou moc. A stala se z nich skupina velmi podle mě nebezpečný, obecně nebezpečný lidí pro systém České republiky. Já jsem říkal, že tady těm umoci, že bych dal milost, jo. Exekutorů mě. Ty dostali všichni nejvyšší tresty. Já teda lituju toho, že ještě nemáme trest smrti, než tady ty lidi, jako ten Vrána, který se dopracoval k miliardám nebo kdekoliv, tady nemají co dělat v té zemi. To znamená, že jestli máme státní nebo soukromí exekutory, je to pravda, že ty soukromí jsou horší, ale tady by neměly být žádní exekutoři. Tady jsme měli mít systém nastavený tak, že ty exekutoři nebudou třeba. A co je nejsmutnější na tom, že tady máme prezidenta, který za jehož vlády byly schváleny exekuční zákony, že máme předsedu ústavního soudu Rychetskýho, který tam tehdy byl v tom režimu, součástí toho režimu. Jsou tak navíc ten Zeman doporučil být na funkci prezidenta Rychetskýho. Se říká, že ryba smrdí od hlavy. Že? Já na bráku, brachání. Podívejte se na ten ústavní soud, co tam je, co tam sedí. Tam sedí lidi, kteří byli spojení s armádou totalitního režimu. To tež, jak kdyby byli estebáci, ten ještě stejně spolupracovali s tím režimem jako ty estebáci. Ty tam jsou ústavní soudu. Ta moje asistentka, tak její věc se dostala k ústavnímu soudu a ten věc byla... O jakou šlo kauzu, jestli mohu vědět? Jednalo se o nějaký výživný na manželku. Tam se jednalo o nějaký vysoký, nějaký hodně milionů. No a ústavní soud, její manžel jí řekl, že se to podplatí všude, akorát nevěstu, podplatí ústavního soudu a vypadá to, že se to ústavního soudu bude, že se to podplatil taky, protože bylo to zamítnuto na základě toho, že to nepodala včas. Přitom to podala včas. A když jsem psal Rychetskýmu, tak někdo tam dějinám napsal, že jdeme k tomu, ať si dáme stížnost do Štrasburku. Vůbec to neřešil. Takový soudce, který to udělal, je spojený s plzeňskýma právama, je to soudce Musil, ty to tady říká, spojený s plzeňskýma právama, spojený s vojenským režimem minulýho režimu, co tam vůbec dělá? Tady jsem mluvil s doktorem Hulíkem, který to říkal, že to je velký problém, že tady ty lidi, kteří byli spojení s vojenskou prokuraturou, to je to tež, jak by byli spojení se s tebe, nemají v tom soudnictví co dělat. Myslíte si teda, že ještě se vrátím k té justiční mapy, když jste to tady začal, že nepřipadá vám, že tresty pro soudce, když udělají nějaký exces
žijím třeba jenom na nějaký rok, nebo pouze kárné napomenutí, nebo na nějaký rok nemůže dělat soudce. Nemyslíte si, že soudce je tak závažné postavení, že by při jakémkoliv excesu měl být zbaven soudcovství na doživotí? No, samozřejmě, to je jasný, tady to tady jde o to, že to, co říkáte, že někdo zbaví na rok, tak to nikdo nedělá, my jsme to ještě těch nejvyšších trestných činů, je to jenom založeno. Řeší to orgány činné v trestném řízení. Opakovaně soudecká práva v Štrasburku vrátil rozhodnutí našeho ústavního soudu, protože ten kryje tady ten podle členských práv v České republice. A navíc u toho Štrasburku to není tak jednoduchý. Kolik lidí se dokáže tam odvolat u toho soudu v podlecký právě Štrasburku. Navíc tam se dějí taky naši lidi. Takže je to všechno ohromný velký problém. A samozřejmě, že ty lidi, který tady by měli být příkladem, který tady lidi se k ním zlížejí jako učitelé, jako třeba ty soudci nebo lékaři, tak musí mít tu nejvyšší morálku. Ale když ten soudce tam vědomě poškozuje lidi, tak já myslím, že pro něj by tady měl existovat trest smrti. Ten tady bohužel není. A pro normálního zloděje ne. Ani bych řekl pro jednoho vraha, který někoho zavraží, jak mu nedal trest smrti, ale tomu soudci, který je zodpovědný tady za to, že tady kvůli němu umírají tisíce lidí, a to nepřeháním, předčasně, léta dříve kvůli exekuci, tak ten by měl dostat ten nejvyšší trest smrti. Ještě bych tady diferencoval tresty smrti. Tresty smrti oběšením a tresty smrti, jak byly ve středověku, nebo jsou někde v arabských státech, a takový soudce si poslouží ten nejtvrdší trest smrti. Nejenom nejtvrdší trest, jenom že ten nejtvrdší trest byl trest smrti, ale ten trest smrti by měl být ten nejtvrdší pro takového člověka. Pardon, že vás přerušil, správně jste řekl, že záleží především na morálce a etice, což je základ. Nechci tady citovat soudruha Lenina, ale ten říkal přesně to samé. Základ je etika a morálka, protože chceme-li zničit, budu ho volně citovat, chceme-li zničit jakýkoliv národ, nejdřív zničíme jeho morálku a etiku a on nám padne k nohám jak schnilé ovce. To se u nás děje samozřejmě. Tady náš stát, co se tady ve státě děje. Dobrý den. Můžu? Musíte. Nenatáčí se? Musíte. Už jste natočena. A nemáte natáčky. Takže tady se nás, jak jsem říkal, v roce 43 Němci věděli, že prohrajou tu válku, takže už plánovali tady to všechno, tady ten nový protektorát už byl plánovaný tehdy, kdy se to stane, to nedělali, teď se jim to podařilo. Ale s tom jedním z těch jako nástrojů je zničit tu morálku toho národa, zničit tu kulturu toho národa, zničit to vzdělání toho národa, zničit to sebevědomí toho národa. Tady to všechno nám dělají, nám pořád říkají, že jsme špatný národ. Od té revoluce nám říkají, jaký jsme špatný. Aby jsme jim spadli k nohám, jak říkal se úplně jako to schnilé ovoce a zničili nás. To je velice dobrá alegorie. Máte nějaký dotaz tady ještě? Někdo z vás taky? Za mě je to vše. Já myslím, že máme krásné necelé dvě hodinky natočené. Bychom to asi nepřehnali. Ono spíš, aby u toho vydrželi diváci, ono už tak si dvě hodinky jsou dost. Tak to prostíháte, ne? Ne, já to nechám právě na rozdíl od mainstreamových médií, to nechám naprosto celé. Pan Tomáš má skvělé názory, které jsou totožné s mými. Já si myslím, že bychom mohli někdy předestřít, třeba si napsat nějaký téma, aby to mělo nějakou postup a logiku. Jo? A že bychom mohli natočit něco cíleně, že jo, protože jeho názory jsou skutečně skvělé a ojedinělé. A hlavně, že se nebojí je prezentovat. Jo, protože spousta lidí by tohleto se bála prezentovat, jako co prezentoval, že jo, tady pan Tomán. Ještě bych chtěl říct, že bylo opakovaně vyhrožováno,
že skončí už než Kajínek, že stačí tři falešní svědci stát proti mně a mé asistence ve trestním řízení, potom je stíhání pro zločiny proti státu, který bylo vymyšlený. A ty lidi, kteří se podíleli v těch orgánech činných trestních řízení na trestních činech proti mně, tak je kryje vláda, kryje je Chovanec, a tady ty všichni, a jsou nakonec navíc povyšování. Takže, na mě byly nasazovány, na mě nebo jasně byly nasazovány agenti, potom je kryla policie, takže to je, to samozřejmě, že já, že můj život je možná ohrožený kvůli tomu, co říkám, ale já se nebojím, já jsem zvyklý říkat pravdu a na mě šel Černoch s pistolí a já jsem se nebál, takhle jsem měl na hlavě, pak jsem měl tady jsem to měl. Jsem se nebál a kdybych se tehdy bál, tak mě asi zastřelil. Když jsem se nebál, tak jsem to přežil. Já se nebojím. Já nevím, proč se nebojím, mě chybí tady ten obranný mechanismus asi. Možná nejsem normální, ale já se nebojím. Já jsem to sám poznal, že jo, jak je jednoduché lidi kriminalizovat a jak je jednoduché lidi odvést do blázence. Takže máte moji plnou podporu, že máte takovouhle odvahu. Je to skutečně v tomto státě jednoduché nepohodlné lidi kriminalizovat a zlikvidovat. Já bych to viděl potom na nějakou debatu, tedy širším okruhu lidí, kterou bychom si natočili časově neomezenou. Takže já vám poděkuji velice za rozhovor a pokud možno v nesestříhané podobě, eventuálně vystříháme nějaké... Přestože jsem chtěl, byste mi nekameramodu. Ne. Zaplatám. Kde to bude vyset? Bude to vyset samozřejmě na YouTube, kde jinde, ale do toho, k tomu YouTube se dostanete potom ze stránky duchdoby.cz, kde bude kolem toho i článek. Nějaký aspoň stručný. Čili samozřejmě necháme, nebudeme se k tomu nějak blíže vyjadřovat, ale nechci rozhodnout sami potom voliči, koho budou chtít volit a co je zajímá. Na nás je to pouze zaznamenat a bez nějakých názorů nebo tak to prostě pustit ven, aby to tak bylo. Neboť toho se z mainstreamových médií jen velmi těžko dočká. Zvlášť nesestříhlých nahrávek. Takže vám děkuji. Jako, můžu vám říct, že jsem byl úplně šokován tady tím odchodem těch takzvaných novinářů. Jo? Jako, že to jako bylo opravdu... Ale neodešli jako demonstrativně. To bylo, já jsem pracoval třeba v Četce. To bylo prostě proto, že si napsali to, co potřebovali, my jsou v pracovní době, měli hotovo, odešli. Neměli dotaz, že neměli se na co ptát. Ne, tam. Neměli tam se to mohlo trvat klidně 4 hodiny. Josefe, bylo to mimo jejich paradigma. Neměli se na co ptát. Tady byla velká událost, tady byl kandidát, který média blokovala. Už mě rok blokujou. Josefe, úplně mě 28 let tady blokují všechny lidi a bylo jich 1000 před tebou. Prosím tě, nedívej se na sebe jako na prvního, co něco řek. Tisíce lidí zašlapali do země a blokovali. Jsme na to všichni zvyklí. Na prezident 21 je 10 kandidátů, já jsem mezi něma. Já jsem jediný, který byl doteďka blokovaný. Jim to je jedno. Takže teď mi měli dát prostor. Proč by ti měli dávat prostor? Tedy je to jedno těm lidem, co tam pracují. Ale nehádejte se, uvidíte zítra, jestli v novinách bude prezentován, ale větší já ti jenom vysvětluju, proč odešli. Prostě si splnili práci, to nebyla demonstrace. Proti tobě. Tady bych zavázal. Neměli se na co ptát, že na co by se ptát. Všechno si nedat aspoň každý dvě otázky. Proč by měli dávat otázky, pane? Protože máte pocit, že máte říkat druhýmu, co má dělat. A to taky nikdo neříká. To bylo mimo jejich paradigma. Ale nesouhlasím s váma, protože jestliže kandidát sám nazbírá potřebný počet podpisů, tak už jenom to samo o sobě ty stačilo na smršť otázek. Nikdo se nezeptal, jak je nazbírat. Proč je tady 5 lidí z 10 milionů? Moment, dejte si otázku, proč jsme tady 5 lidí z 10 milionů. A pak pochopíte, že takové jako věci jsou nesmyslné. Proč je tady 5 lidí? Proč je to 5 lidí? No. Ještě ne? No. Proč je to 5 lidí? Ještě jsme se nerozloučili. Protože mají každý svý starosti.
tenhle ten stav zatěžuje lidi tak, aby neměli čas proti němu bojovat. Tak to je i odpověď na to, co vy říkáte. To je jinak odpověď. Takže to není závěrem, ty novináři závěrem, mají taky své starosti. Závěrem všechno, co řeknete, bude použito proti vám. No, až v tuhle chvíli tady končíme. No, děkuji za peprný závěr. Novináři mají své starosti závěr. A hlavně jejich starost, aby se umožil novináři. Naschledanou. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů České nezávislé televize je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naší činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním třetího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme.